Tak ahoj, teď čekáme na autobusové zastávce v Volendamu. Směřujeme na Amsterdam Central. A potom budeme asi, nevím, hodinu a půl mít čas, takže budeme něco vymyslíme, nevím, s těma baťohama. A potom budeme směřovat na letiště, kde máme 8:45 odlet. Nazdar. Jsme na letišti. To bylo vtipný, protože jsme jeli do Amsterdamu, tam jsme si dali procházku asi tak hodinku a něco. Sem a tam, nikam, bezcílně. Vrátili jsme se na nádraží. A dohodli jsme se, že pojedeme na letiště, že je tady aspoň Wi-Fi. A už nás bolejí nohy a s batohama to teda není vůbec nic. A vůbec bylo tam o dost víc lidí, na to, že není víkend, tak tam bylo o dost víc lidí, než když jsme tam byli, když pršel. Takže. Teď máme asi 2 hodiny, tady budeme. Přesně tak. Sedět. Posvítili. Kvůli nám. Welcome in Prague! Tak máme za sebou let, ten byl úplně naprosto v pohodě, měli jsme 15 minut dokonce dřívější přistání, takže... Teď čekáme na taťku Jirku Majera, který nás přijel vysvednout a snad už tam nikde nestepuje. A co říct k výletu? Naprosto dokonalý, úplně skvělý. Všechno vyšlo perfektně, všechno skvěle naplánovaný. Na poslední den jsme trošku kufrovali, protože pohodička, bolí nás nohy. Bolí nás nohy, ale nikdo se nezranil, všichni jsme vydrželi zdraví, máme trochu spálený čumáčky. Jarty. A těšíme se na další. Tak jo, tak ať už bude nějakým dalším výletě. Ahoj. Ahoj.